si myslím, že to je takový jako dostat lidi ven a nějakým způsobem je jako zblížit a uznat vlastně, co ty lidi jednotliví jako dělají v tom okolí. Třeba my, když jsme to měli před 2 lety na Praze 7, tak to bylo strašně fajn, že vlastně tam vylezli ty lidi ze všech těch vlastně svých obchůdků a ty lidi kolikrát ani nevěděli, že tam nějaký taky obchůdek je. Takže díky tomu vlastně se ukázalo, co tam je. Bylo taky jako taková přátelská sešlost. Děláme tady pro děti různé komponenty, jako věci, které jim dělají radost. Teď děláme třeba ptáčky se záložkama do knížek, a předtím jsme dělali třeba hvězdičky, nebo jsme dělali kytičky, jo, nebo zase na Vánoce andělíčky. Prostě vždycky to období, Velikonoce, to jsou zase hojíčka a spol, že jo. Vždycky ten rok si vždycky se ukáže a to děláme. No, já si myslím, že třeba za tu chvíli, co tady dneska jsme, tak jsem teda si všimla, že třeba holčičky, které chodí spolu do školy a setkají se tady a tady si dělají ty kytičky a baví se a povídají si, že normálně možná jinak by se ani nesetkali. Jo, tak třeba jenom tohle. Teďka tam je zač město jinak a jsou tady různý stánky a jsou tady většinou jenom sousedi z Karlína. Mně se líbí, že tady může mít stánek kdokoliv s čímkoliv a že tady všechny znám. Úplně všechny ne, ale většinu. Nápad, my se dlouhodobě snažíme upozornit na to, že je tady nevyhovující veřejné osvětlení v podchodech. Bohužel tady svítily lampy jenom v noci, ale ta tma v těch podchodech byla i ve dne. Myslím si, že to není tak složitý, aby se to tady zlepšilo, aby tady se zvýšila bezpečnost v těch podchodech a zároveň i ta kvalita veřejného prostoru nebo hygienická kvalita, řekněme. A proto jsme na to chtěli upozornit. Napadl nás rampionový průvod jako už to řešení, který jsme schopni zrealizovat a chtěli bychom trochu zábavnou formou upozornit na ten závažný problém.
Tak tady studenti prezentují svoji práci, kde vytvořili robota, který umí složit Rubikovu kostku. Skoro je vyrovnaný, momentálně je to dvě vítězství pro mě a dvě vítězství pro robota, takže uvidíme, kdo bude do třetice nejlepší. Myslím, že Campus David se byl vybran perfektně. Týká se to samozřejmě nejenom těch vědecko-fantastických filmů, ale zároveň i těch hudebních technologií, protože my se s tou Synth Library pohybujeme samozřejmě na hranici technologie a vědy a hudby. A my se často setkáváme s tím, že hudebníci a častěji hudebnice kvůli výchově a tomu, jak jsou vedení třeba ve škole, mají strach z těch technologií a často si říkají, já nejsem matematička, já jsem nestudovala moc tu fyziku, nikdy jsem to neměla ráda, jako můžu s těma syntezátorama pracovat. Takže myslím, že je důležitý, aby se ty vědci a vědkyně setkávali s hudebníkama a s hudebnicama, protože nikdo by neměl mít strach z toho objevovat vědu, nebo naopak vědkyně by neměly mít strach z toho spojení s hudbou. A myslím, že u nás v Synth Library je to docela vidět, že může přijít kdokoliv bez zkušenosti s tou technologií a mně se podařilo pochopit mnoho fyzikálních jevů prostřednictvím těch hudebních nástrojů, protože prostě mě zajímá zvuk, zajímá mě hudba. Takže jsem se vlastně zpětně přes syntezátory dostala k fyzice, což mě samotnou překvapilo. A tahleta akce nám umožnila vytáhnout tu vědu z těch všech vědeckých pracovišť ven do ulic, přinést jí prostě blíž lidem. A pak si tady viděla, že opravdu není pravda, že technický a přírodní obory jsou jenom pro kluky, protože to, jak holčičky byly nadšený z letadel, z formule, z robotů, jak se na to všechno šahali, zkoušeli to, jak se zapojovali aktivně do těch pokusů, tak to byla jasná ukázka toho, že tady gender nehraje roli. Se agitan y tiran pa'lante, viene la rubia de pampanante, los pájaros cantan sin pausa y le posan, pasa la morocha voluptuosa, suenan las alarmas aunque no haya fuego, por la castaña con su meneo, hasta la derecha el que va pa' mi copa. Aby se lidi zblížili, aby byli k sobě, aby každý nežil jenom na té své haldičce a o nic jiného se nestaral. Tak by bylo dobře, aby se takhle lidi scházeli a pohovořili mezi sebou. Máte lidi, kteří se dlouho nevidějí a pak se tady potkají a jsou rádi, že se vidějí a že si můžou popovídat. To si myslím, že to je smysl té akce. Já se vám, já se vám.